musíme hlídat klíčové maličkosti. Musíme upilnovat taky klíčové drobnice. Vědět, že když padne ten malý bod. Znáte, že když upadne ta drobnice. Celá bitva je prohrána. To vše bitva je prohrána. Musíme z toho být vědomí. To my musíme být svědomí toho. Možná už jsem vám to říkal. Možná já už jsem vám hovořil. Když jsem byl farářem v jedné známé farnosti na Moravě. Když byl svěšťanekom v jedné parafii na Moravě. Tak tam se setkali ještě nějací staří učitelé. To tam zůstřili se starí učitelé taky. Kteří spolupracovali s partizány. Jaký spolupracovali s partizánami? A ten jeden učitel vydal osobní svědectví. I jeden z těch učitelů dal osobní svědčení. Říká, gestapo mě zavolalo. Kaže, gestapo mě nepoklikalo. Na výslech. Na dopyt. Tak. Přede mnou vyšel z té místnosti jeden dokaličaný přítel. Přede mnou vyšel jeden dobitý přítel. Tekla mu krev. Krov. Vylomené zuby měl. Vylomené zuby vybitý. A řekl jedno slovo. I skazal jedno slovo. Nesmíš nic povědět. Nemáš práva ničeho skazat. Zabiješ sebe a 50 dalších. Ubiješ sebe i 50 nastupných. I kdyby tě mlátili jako mě. Navíc, jak by tebe byli jak mě. Nesmíš nic povědět. Nemáš práva ničeho skazat. Říká, a to mě zachrání. I він сказав, це мене спасло. Найперше мені з усмішкою слібували гори долі. Найперше з усмішкою мені обіцяли гори долі. Пак вигрожували. Потім погрожували. А пак і почали бити. А потім почали бити. Так як отен вийшов і він. Так як того, то я попередній так вийшов і цей. Але захоронив живот собі. Але спас життя собі. І 50 інших. І 50 іншим. Чоловік йому так. S takovou zázdrostí se dívá na ty naše nepřátelé. Já s takovou zázdrostí dívám se na našich nepřátelé. Jaké oni mají obrané systémy proti pravdě. Oni mají zachytné systémy ještě do pravdy. Vy chcete povědět pravdu? Vy chcete jim skládat pravdu? Oni neslyší. A oni nečují. Oni prostě přivárku, že to nechtějí slyšet. Oni říkají vám čítko, že nechtějí to čuť. A nebo když vy mluvíte. A pokud vy hovoríte. Jako například u svědku Jehovovi. Tak jak například se svědkama Jehovovi. Tak to jako byste mluvili do stěny. To tak, jak by hovorili do stěny. Oni to vůbec neposlouchají. Oni zovstvím se neslouchají. Vy skončíte. Vy zakončíte. A on vám začne mlet svoje. A vy počne vám hovoríte svoje. On vám vůbec neodpovídá na to, co vy jste říkali. Vy zovstvím vám neodpovídá na to, co vy mluvíte.